Yetiho skála vysoko v Himalájích. Tamhle, pane, je to fuk. Je tam Yeti. Teď tě dostanu, sněžný muži. Jakože jsem Ernest, je to Fuk světově prosulý lovec tajemství zajal Yetiho sněžného muže. To jsem ale chlapík. Další zastávka Skotsko. Toto je fyzická forma Dakča. Ernest Yetofuk se sice zmocnil té bestie, ale nikdy neupokojí tu divokou obludu ve své duši. Zajal Yetiho a je na cestě do Skotska. Tak tohle je pes. Údajně nejlepší přítel člověka, ale co o něm opravdu víme? Ve skutečnosti patří všichni psi k tajné organizaci, pověřené chránit lidstvo před nejrůznějšími pohromami. Toto jsou jejich úžasné a pravdivé příběhy. Toto jsou tajné spisy psů vyzvědačů. Dramna Trochit, Skotská vysočina. Ernest a tajný spis mužného muže. Vy jste starosta? Ano, vítejte v Dramna Trochitu, pane Yetofuku. Je nám ctí, že naše městečko může... Jste trošku malý, máte na sobě sukni. Vy jste ženská. Tak začneme s tou předváděčkou. Do toho! Saskač, ošklivé, nebezpečné zvíře. Utrhne vám hlavu a klidně ji spolkne, kdybych ho pustil. Mokele Mbebe, Brontosaurus Skonga, horší než saskač. Sežvíká vás jak chumel žvíkaček a vaše vnitřnosti vyfoukne do bubliny. Vy ho chcete pustit? Jistě, nejnebezpečnější zvíře ze všech. Zatratkej, synu! Na nic se neptejte. Zítra ráno vyrazím na Loch Ness ulovit tu bájnou obludu z hlubokých a temných vod. Slyšeli jste, pánové, o těch kruzích na vodě? Podívejte se na tento videozáznam, pořízený minulý měsíc poblíž Loch Ness. Podívejte, tam! To je ono, lochneská obluda dělá kruhy na vodě. Studoval jsem toho tvora, sledoval každý jeho pohyb, vím přesně, kde je. Jen až ho chytnu. Příliš mnoho mužských hormonů na můj vkus. Tady Ayana, dej mi psa Zera. Jedná se o Nessie. Základna piráta Ralfa. Uvolněte cestu pro Ralfa, hraběte z vexly. Dnes zachráníme tato zelená pole pro naše děti a děti jejich dětí a jejich dětí a jejich dětí a jejich dětí a jejich dětí. Dělej, zkrať to. Tak, psi za mnou. Za svobodu.
Počkej! Ralfe! Erin! Pro štěstí! A co pusu, ta přece přináší štěstí. Zvedni svůj špinavý zadek z toho gauče. Ralfe! Zvedni svůj špinavý zadek z toho gauče! Ralfe, tady pes Zero. Nemáme moc času. Zmáčkni zelený knoflík. Tohle je Ralf 1000 TM, jenomže respí a štěká na cizí, ale je v životní velikosti, takže zamaskuje tvou absenci, až budeš pryč. Pryč? Kam jedu? Loch Ness, Skotsko. Máme tam skutečný stav nouze, Ralfe. Sejdeš se tam s další agentkou, ta ti předá podrobné informace o téhle misi. Agentkou? Kdo je to? Erin, naše agentka z Irska. Znáš ji? Erin? Ach bože. Přestaň se blbě uculovat a hni sebou, Ralfe. Loch Ness, Skotsko. To je ono, Ralfe. Loch Ness. Krása, že? Ano, krása. Ralfe, naše mise. Jo, fajn. Zpátky k věci. Ten člověk, ten Ernest, je to fuk, je na cestě sem. Máme hodně práce a málo času. A co musíme udělat? Musíme ukryt Loch Nesskou příšeru. Ukryt Loch Nesskou příšeru? Uklidni se a poslouchej. Jak možná víš, hodně lidí Loch Nesskou příšeru zahlédlo za ta léta. Tvrzení očitých svědků, dokonce i pár zamlžených fotografií, ale nikdo ji nikdy neviděl zblízka. Tak co to vlastně je? Něco jako had nebo plesiosaurus nebo takového něco? Není to had, drahoušku, je to něco mnohem tajemnějšího. Před 200 lety byl klan McDonaldů tam nahoře na útesu a oblížel si jezero. Přinesli si dudy, aby vyzvali McJaggery k souboji kapel. Vyrazili z ostra proti sobě, všichni vařili nejnovější hity i staré fláky. A jak tak šli a hráli, nejstarší McDonald dělal figury podle staré školy. Ztratil rovnováhu a přepadl přes okraj. Pomoc, a jak padal, chytil se za lem bratrova kiltu a ten se chytil za lem strýcova kiltu a za malou chvíli jich tak visela přes okraj celá šňůra. Úplně na poslední chvíli chytla statečná malá jezevčice jménem Nessy posledního skota za měšec. Udržela se tak, že se omotala kolem stromu a držela 47 skotů i s dudama komíhajících se nad jezerem, dokud za 4 dny nepřišla pomoc. Když tam tak viseli, jak to, že příšera nevyskočila a nesežrala je? Ralfe, přemýšlej. Za 4 dny. Nessy byla 15 metrů dlouhá. Ahoj, Erin. Kdo je ten tvůj kámoš? Nessy je lochneská příšera. Správně, Ralfe. Je to nejstarší a nejdelší jezevčice na světě. To je Ernest, je to fuk, už je tady. Musíme rychle pryč. Tamhle je na kopci. Co teď? Nessy, kousni se do ocasu. Nápodobně, synku. Ne, fakt, věř mi, kousni se do ocasu. Díky. No, šikovná, ale já jsem ještě šikovnější. Je to fuk, pozor! Se zpátky na původní délku. Proboha, všechna ta přebytečná kůže. Co to? Zrada. Žádná příšera tu není, och, jaká pohana. O, všecko, to byl jen nějaký blbý kanadský šertík. To bylo štěstí, co, Ralfe? Víš, pusa, to by bylo štěstí. Ta přináší štěstí. Tady jim máš, ty chlape, jakost cukru.
čáry a ne v tajný spis televizního tabu. Tak šopinci, nenechte si ujít. Dnes večer exkluzivně na Fred Network. Prověřování návštěvníků, polské spisy tak šokující, že musí být pravdivé, když zvířata útočí na záchranáře. Dál Ranger stavu, zrušující dobrodružství a lhostejnost pouze na dětském kanálu Ferret. To je skvělá sportovní senzace, která zaplavuje celý národ curling. Exkluzivně na Ferret Sport. Základna agenta Ralfa. Situace je kritická. Něco nutí lidské bytosti dívat se na televizi víc, než by bylo normální. A to má všude nepříznivý dopad na naše statečné psy. Dvorky zůstávají neupravené, tlamy nenakrmené, je to tragédie. Já vím, i moje rodina civí na televizi jako smyslu zbavená. Ralfe, může za to intelektuální úroveň televize Ferret Network. Tvoje poslání proniknout na nejvyšší místa Ferret Network a skoncovat s jejich pofidérními programy. Hodně štěstí, bez zero, konec. Obchod s psími potřebami. A vy všechny dětičky, co se sem díváte, nevšímejte si té paní, protože víte, to není žádná paní, to je moje žena. Ale teď doopravdy není ani jedno, je to nová stážistka 3000 TM, velmi fundovaná odborná asistentka a ralkňá vstupenka do Ferret Networks. Kde je moje asistentka? Ferret Network. Ferret Network, nejlepší televize v dějinách, nutně potřebují asistentku. Potřebují tady stážistku a teď? No už bylo na čase, hned se cítím lépe. Prosím vás, pane, co mám dělat? Já nevím. Třeba zařaďte to do Shannonu. Prvního dubna hodnocení Ferret Network skončila v záchodě. Společnost spláchnuta hrozbami, převzetí nepřítelem. 2. dubna Ferret Network přijala nové špičkové marketingové experty, kteří převezmou kormidlo přípravy programu. 3. dubna úspěch přes noc. Ferret Network si razí cestu k vrcholu. 4. dubna hodnocení vyletěla střechou, 5. dubna Ferret dobila vrchol, nejvyšší hodnocení v dějinách televize. Všechno to začalo, když nastoupili tihle noví programoví manažeři. Vypadá to, že ty hochy budu muset navštívit. Promiňte, pane, ale nemohl byste mě představit svým zaměstnancům? No, neměl jsem dřív čas, ale o co jde? Pojďte. Slečno, jakže se jmenujete? Toto jsou moji špičkoví, programoví a marketingoví experti. Podařilo se jim zvednout naše výsledky o 600%. Nevím sice jak, ale o to tu nejde. To je Chet, Seth, Brett a Seymour. A je to. Jsme doma. Tak, jen zvelebujte to dobré dílo. Přikoupím si nějaký ten mnohonárodnostní materiál. Angusy, už vím, v čem to je. Stážistka je teď v tvých rukou. Jdu se na to podívat zblízka. Řekni Stálovi, ať sem za mnou přijde a bleskem. Tak, teď vám představím účetní. Jsou samá legrace. Pořád mě přistřihujou. Ty vlasy máte takhle hezké. Tak se jde, jdeš v sobotu na golf, bude tam Brett. To se psať, musíme se připravit na přebor starých kapa Epsilon Phi příští měsíc. Tak jdi, já ještě potřebuju kancelářské sponky a připínáčky. Kancelářské potřeby. Stále tady Ralf, si napříjmu? Ano, tady stál. Přepni si monitor na frekvenci alfa. Už jsi někde viděl takovou masku? Co to je? Čarodějní experti? Jo, ale raději si říkají léčitelé ducha. Nejhorší druh. Banda šamanů, přečťanové líky. Šaman nebo šámen? Já o voze, ty o koze. Ale ať uděláš cokoliv, buď opatrný. Jsou nemilosrdní. Bude legrace, jo? Budu tam za minutku. Vypádaj centrum jejich moci. Musíme ho zničit. Nezdržím tě, Čede. Musíme upravit a nabít to staré zaříkávadlo magnetismu. Jo. Dobrá, můžeme začít.
Aby mohla Ferret Networks i nadále hypnotizovat diváky, musíme obětovat kuře. Obětovat kuře? O tom nic nevím. Pánové, dejme se do jídla. Já bych chtěl obětovat křupavé stejnko. Já bych chtěl obětovat všechny přílohy. Jo, podejte mi trochu té bramborové kaši, ať ji můžu obětovat. Podej mi pár sušenek s medem, ať je můžu sníst, teda obětovat. Rozumím, mám za to, že jsem vypátral centrum jejich moci. O, to je skvělé, mám tvůj signál, budu tam za pár minut. Tak, a teď nabijeme starou televizi trošku hypnotického nadpřirozeného magnetismu. Příjemná jeskyně, myslím, že jsem to viděl v pořadu Lepší hrobky a zahrady. Stále musíš si pospíšit, už čarujou, co mám dělat. Napodobuj to. Už jsem skoro tam. Počkejte, počkejte, je tady Vetřelec. Kdo jsi ty? No já jsem Čet, sakra. Nerozčiluj se, tak jestli jsi Čet, kdo je tady ten chlap? Chyťte ho. Rafe, jsem přímo nad tebou. Zavři pevně oči, házím plesko kost. Jsem raněn, jsem také slepý. Co teď? Zničíme jim emblém hypnotické síly touto normalizační bombou. High tech. Tak vyhoďme do vzduchu tohle a pojďme. Co se to tady k sakru děje? Není dovoleno, aby si zaměstnanci malovali kanceláře. Ale to jsou ti kouzelničtí experti. Čarodějní experti? Raději nám říkejte léčitelé ducha. Raději vám budu říkat nezaměstnaní. Jste propuštěni. Já tady provozuji poctivou televizi. Co budu dělat se svou novou nabubřelou výrobou programu a marketingem? Promiňte, pane Tomasi. Slečno. Je pár programů, které bych vám chtěla navrhnout pro novou úžasnou sezónu na Ferret Network. Odpad 5, Ellie McBealová a mé oblíbené elektrická štěňata v kiltech. Zajímavé. Přece tady na něco jste. Jestli pro nás dokážete pracovat se stejným kouzlem pro zvyšování sledovanosti jako pro Ferret, pak tu práci dostanete. Myslím, že od nás dostanete, co žádáte. Zase se k tomu dostali. Je to možná těžší, než jsme si představovali. Potřebujeme zásadní řešení. Zabraňte lidem v dívání na televizi. Tady Pes Zero. Zabraňte lidem ve sledování nebezpečných televizních programů. V případě nutnosti ničte dálkové ovladače. Opakuji, ničte dálkové ovladače. Po mnoho staletí žaslo lidstvo nad tajemstvím Stonehenge. Ale proč byla tato stavba vytvořena? Jako mapa hvězdné oblohy? Starodávná kalkulačka? Klíč k vesmíru? Fajn, puste to! Dobrý, jak myslíte, že tomu budeme říkat? Buráková drcená pasta. To se mi líbí. Tak nezapomínejte, jestliže něco existuje, tak pes vyzvědač na to přišel první. Lidé se mě ptají, jak můžu být muž.
Jsem si svým mužstvím tak jist, že nosím i trenýrky s volánky. Ne, že by se mi líbily, ale jen proto, že ukazují, jak jsem silný. Ne proto, že jsou hebké, ale proto, že jsou hebké. Proto by je měl muž nosit. Protože jejich měkost není mužská měkost, ale měkost, které je třeba odolávat, jak jen muž dovede odolávat. A to je i můj způsob. Způsob muže!